OK. Pokud byste chtěli další podobné třeba děsivé video, dejte tady na to video aspoň 5000 lajků. Něco jsem opravdu dost podělal. Asi tvůj si názor nás nezajímá. Tujete, že nějakou dobu zpátky jsem točil video, kde jsem si psal s jeptiškou, s takzvanou Dnan. A bohužel, i když jsem tam slíbil, že se tam v neděli v 00 dostavím ke kapličce, tak jsem se tam bohužel nedostavil a úplně se mi to vykouřilo z hlavy. Každopádně dneska tady stojím z důvodu, že mě tato jeptiška uhání k tomu, abych tam šel a proč jsem se tam vlastně nedostal. Ukážeme si jednoduchý chat a potom se ji vydáme hledat k té kapličce. Doufám, že bude tam, kde minule slíbila. Napsala mi. Ahoj, proč ses nedostavil v určený čas na místo, které jsem ti stanovila? Za to tě bude čekat krutý trest. Tohle se mi líbí, máš lifestyle na hovno, ale my jsme v tom s tebou. Yes. Já to chápu, Elis. Jakoby může ti mě být líto a chápu to, že víš co, jakoby nezažiju takový ty free vole chlastačky party a tohleto, ale naštěstí jsem si to zažil už vole dřív, takže já jsem úplně people happy, fakt. Jak říkám, já jsem na to úplně zapomněl. No, teď jsem people scared. People strašidelné. Tu dobu, kdy jsem to točil a potom jak jsem to vydal, tak... Proč myslíš, že ty? Myslíš kvůli zdravotní stránce nebo kvůli tomu, že jsem něco vynechal? Jsem věděl, že tam mám jít. Dokonce jste tam dali těch 5000 lajků, které tam být měly. Ale já jsem potom úplně zapomněl, že někam mám jít, tak jsem ji odepsal. Ježiši, já se opravdu moc omlouvám, ale úplně jsem na to zapomněl. Prosím, odpusť mi, protože jak napsala, že mě čeká krutý trest, tak omlouvám se, ale opravdu nevím, co si pod tímto pojmem představit. Jeptiška nám odepisuje. Ne, takhle jednoduše to nepůjde. Dnes v 00 se dostav ke kapličce a ani o sekundu později. Pokud nepřijdeš ani dnes, zemřeš. Ahoj. Jelikož už jsem dneska na cestě, tak dneska už na to konečně snad nezapomenu, logicky. Vůbec se mi nechce, máme něco po 11:30 a za půl hodiny bych měl být u kapličky. Jsem od ní jenom... Kamo, já legit mám takový mindset, že nelituji ničeho. Já nelituji ani toho, že jsem do píči byl rok a půl s holkou, která vymrdávala s několika klukama najednou, podváděla mě. I to beru jako pozitivní zkušenost. Kamo, možná, že časem, až zestárnu, tak budu vole větší bručou, ale teďko je mi to jedno. Kousíček, protože jsem ve vesnici, kde mi minule říkala, že mám být. Oh, pokud jste to video neviděli, nice. Dole bude odkaz. A já jsem jí napsal ještě jednu zprávu. To dneska už určitě přijdu. Prosím, nezlob se na mě. Úplně se mi to vykouřilo z hlavy. Přesně tak, jak jsem vám před chvilkou řekl. Takže, já si teď schovám mobil do kapsy. Je mi celkem dost velká zima, jsem tady jenom v triku a bombru. A já se teda vydám na hledání jeptišky v reálném životě a doufám, že to dopadne aspoň trošku v pohodě a pozitivně. Kamo? No. Je to tady celkem creepy. Ty zase on! Kamo, on normálně chce být... Každopádně teď jsme celkem na takovém místě. Už jsme u té kapličky a Tomáš říkal, že se celkem bojí tam jít. Ne, že bojím, ale... Je to také divné, tak pozdě u kaple. Jako není to úplně příjemný pocit, každopádně my už tam vrhneme. Bohužel asi si můžete všimnout, že nám nesvítí to světlo. Takže my se tam půjdeme podívat, jestli tam něco je nebo ne. A co myslíš, bude tam někdo? Už bude 12 hodin za chvilku. Tak my čekáme vlastně. No jako, doufám, že tam nikdo nebude, jo? Co si budem? Taky bych doufal, ale tak když už tak dlouho jako to slibovalo, Míčo, zrychli to, že by to mohlo vyjít, no. OK, chat. Sliby chyby. Kamo, Vlad to vezme a mrtka. Jdeme na to. Mrtky já nechci jsou. Lidi moc řvát, takže doufám, že mě uslyšíte. Každopádně si můžete všimnout, tady je ta kaplička, pokud to zabereš celé, nevím, jak to půjde vidět. A lidi, opravdu, dole je ta jeptiška, přibliž to, prosím tě. Jde vidět, že se asi modlí nebo něco takového. Asi jo. My jdeme za ní. Vypadá jako opice. Bude právě 0000. Říkala, že ani o minutu, vypadá ani o sekundu později tam nemám přijít. Nevidíme tě, Rodesánku. Čus, čus, Rodesánku. Zdravím. Pomalu. Nechceme ji úplně vidět. Ještě jsem se teda nikdy s jeptiškou nesetkával, takže opice nevím, official. Jak na ní mám mluvit nebo co mám dělat. Konec fake videí. Ahoj, pozdravíš mě? Ahoj. Můžeš mi říct, proč se modlíš? Protože je neděle. Ano, je 00. Držte hubu, chat.
nebudu se k tomu vyjadřovat. Hello everyone, this is your daily dose. Musím na operu. Co tak utrápeně? Cítím se taková právě. Musím na operu. Máte z toho, že neumíte šetřit. Lagovalo by se mi to. A počkej, ale otázka je. Jak to? Že mluví, když má otevřenou pusu. Ano, je 0-0. To je břichomluvec. Tak, jak jsi mi psala. Mám, doufám, že tady jsem jako přesně, jak jsem měl být. Později. Co? Jsem tady později? O minutu. To tome kolik je, Kal? Za před minutou půlnoc. Jako už je 0-1? Aha. Ty jsi mi psala, že pokud přijdu později, tak mě čeká krutý trest. To nenastane. Že jsme tam byli. Potrestej ho, kurva! Gachi hyper! Nechápu moc jako, co teď tady teda budu dělat. Je to Verča? Jsem, nebo... Ne, neumíš číst? Je to jeptiška vtf. Jež to je debílek. Lomeno un motago asi. Ježíš, co tady vlastně jde? To je extrém. Ahoj ten Max, zdraví, zdraví. Budeš bojovat o svůj život. Ano, já jsem pochopil z toho chatu, jak jsme si psali, že mě čeká krutý trest, ale já vůbec nevím, jaký ten trest má být. Ty jsi tam psala, že pokud tady nebudu, tak zemřu. Ale já tady jsem. Sice jsem přišel později trošičku. Kamo, do píči. Kam ty mi říkáš, že já budu něčeho v životě litovat? Do píči. Pokud bude existovat Ondra a záznam jeho videí, tak budu úplně, že... Takže podle ní... Čau, get boosted, ale jsi matiku. Kdybych tady přišel, drajem. Přišel později... Takhle, teď jsem v tom úplně zamotaný, bolí mě už hlava. Kdybys nepřišel, anebo bys přišel o minutu později, tak je to za stejné. Přesně. Každý den? Kéž by každý den. Ondra... Čet mimochodem, ty píčo, no potom. Potom. Je možný, že budeme mít Ondra content každý den, nebude žádný potom. Protože začínají za takový týden, už 100% budou. Vánoční reklamy, a to znamená... YouTubeři chtějí peníze, baby, takže začnou vydávat stejně jako já do píči, takže Ondra bude vydávat klidně 2 videa denně, podle mě. Teď úplně nevím, co na to mám říct, každopádně... Ty mě chceš jako přímo ty zabít, nebo proč to co by... Ona už je zvyklá se... Ty se vrátí z dovolené, hej no. Poslouchej mě. Fizi vydělá tak... Fizi vydělá tak 2 miliony za prosinec, podle mě. Dobře. No kapa. Pokud to bude v mých silách, tak se pokusím splnit i to, co... nebylo. Dobře, za každou cenu teda splním to, co řekneš. Tak mi řekni, prosím tě, nebo budou mě čekat nějaké úkoly, nebo jak to mám ano. chápat? Dobře, takže co? Jako první obejdi pomalu tuhle kapličku. Celou kapličku mám obejít? Proč je tak ano. potichu? Dobře, tohle pojď. Jak pomalu? No, hodně pomalu. Lidi, teď vůbec nevím. Co jako si pod... Ok, skip. Dobře, máš už teda vymyšlený druhý úkol. No ten nejhorší maska do píči, co to je? Ondro, aspoň se snaž, kurva. Ano. Tak mi ho prosím tě sděl. Zavláš svojí blízké osobě. Čet za měsíc? Jsou čerti, že? A pokud ti nepomůže... Budou chodit takovýhle masky. Pokud mi ta osoba nepomůže, tak já umřu? Ano. Ale já přece nemůžu za to, jestli ta osoba mi pomůže nebo ne. Můžeš, protože když je to pro tebe ta nejbližší, tak by ti měla pomoct. Podle toho si vybíráš přátelé. Ale je tak celkem pozdě, takže si nejsem jistý, jestli bude spát nebo ne. To je špatný. Dobře. Kamon, to nemůžu myslet vážně, vole. Prostě... Ta maska je tak špatná, vole. To ani prostě má otevřenou pusu, je to úplně, ne, píčovina. Skip, next. Každopádně je pěško, teď jsem ten úkol splnil, Verči jsem zavolal a jelikož je mi to takové dost blbé... Počkej, co on volal Verče? On volal Verče? Vždyť ona je Verča, co to kurva? Jsem šel točit takové video, víš, jedno a trošku se mi to vymklo. Ty jsi fakt blbej, ty tvoje videa jako... A já nevím, co mám dělat teďka vůbec, protože tady vůbec ani nesvítí lampy a já jsem zašel do nějaké uličky a vůbec nevím, kde jsem, já jsem v tom, tam kam chodíme, prostě víš kde. Tyhle, já tě sejmu, tak nemáš nikomu, jako, já nevím, policajti. Ne, já jsem přemýšlel, jestli zavolám rodičům, ty jsi nebo fan to dělal, hlupa, ale oni už úplný. Asi spí, tak já jsem a nevěděl, bys že ty tak tam chces. Teď už ne, no. Strašidelné.
já nevím, tak mohli to dojít. No tak jako nevím, já nechci, ať jdeš sama, tak jestli bys třeba, nevím. Ježiš, já zavolám se, třeba přijedám pro tebe autem. Dobře, tak jo. No. No, dobrý, tak já se jdu chystat. Promiň, děkuju moc. Malej ondělák, kuda. No. Tak ty ho pohladíš. Pohladíš kameramana? Tome. Co kurva je? Jelikož, jak se už tady zmínilo, častokrát kale, jsem tě už zmlátil, nebo úplně, spadla nějaká ta facka, úplně kapapra, samozřejmě v uvozovkách, nebo tě zmlátila Verča, nebo někdo. Mu dá pusu? Takže teď co? Přichází ta opačná, jak řekla už jeptiška, příjemná část a lidi, hlavně to neberte nějak, že jsem, nebo že Tomáš je na kluky, nejsme? Já nevím, jestli to vzít takhle. Dobrý příběh, Karle, kam slyšíte to? Pesos, škrábe na dveře, what the fuck? Ej, ono je to fakt divné, Tome, já vím, počkej to. Jako pořádně ho obejmi a vůbec než. Ne, to fakt Teufrosíku. Ne, už mi stačila jedna kauza na YouTubeku. Pořádně. Vidí, dobrý, v klidu, jo? Zahráme biliard, dobré, v klidu. V klidu. Musím mají hodně ráno. On možná. Ondro, pust do kurva! V klidu, jo? Jeptiške, šťastná, ty jsi šťastný. Pusinka by nebyla? Tak to by teda nebyla, to v úkolu nebylo. Já si myslím, že tady rozhoduje někdo jiný. Ne. Tome, je mi to líto. Ne. Já nemůžu umřít. A můžeš. Ty jsi v tom, ne, ty jsi v tom se mnou. Ne. Pojď sem. Kau. Tak Tome, zvládneš aspoň jednu? Jednu, jo. Tak jo, tak já to doufám, že to půjde vidět. Tome, zvládneš aspoň jednu? Jednu, jo. Tak jo. Tak jednu, jo. Jednu, jo. Já to doufám, že to půjde vidět. Kamo, uděláme Ondra do it, z Rity, Ondra do it. No, tak jo, tak jdeme na to, doufám, že to půjde vidět. Ondra do it, normálně novej emote. A je těžko, doufám, že ti to už stačí, já už si to beru do ruky. A doufám, že to byl poslední úkol, protože už nevím, jak to, jo, Tome, díky. Jak to zvládat, už jsem opět unavený, je mi zima jako od začátku. A jdeme se teda domluvit s tou jeptiškou, jestli už to bylo všechno, nebo jestli nás... Ještě by mi mohlo jakoby vykouřit tomu kameramanovi na video, to by bylo taky dobrý. Čeká ještě podle něco. Podle mě jako další level. To. Mě už bolí opravdu hlava, takže jeptiško, jak tady tak teď stojíme, doufám, že jsem to splnil. Ty, kamo. A je to všechno, nebo ještě něco mě dneska čeká? Víte, co je prdel? Že prostě čím víc views na Vánoce, čím víc views máš, tím víc peněz máš, a to znamená na Vánoce dvojnásobek, a čím prostě šílenější hvězdička, hvězdička, šílenější věc uděláš. Je ten Ondra je ale líba čochondra dojít, nebo jak Monta faco ty Vašku, jak se dneska máš? Mám se krásně, vole, samozřejmě se mám krásně. Kamo, že prostě čím extrémnější věc uděláš, tím víc views to má, takže můžeme čekat normálně Ondrovo sex tape, podle mě. V prosinci. A. To je všechno. Takže já jsem splnil tyto tři úkoly. Pro dnešek jako všechno. Jak jako pro dnešek? No, jakože dneska. No to chápu, ale ono bude ještě nějaké příště. Měl fight s tou Samarou? Měl, no. Dobře, já teda vytočím to Verčino číslo. A teď se toho opravdu bojím, protože... Děkuju. Protože věřím, že on Verča... On přežil! Bude hodně, ale hodně naštvaná. I když se to možná nezdá, momentálně nastává ta nejhorší část dnešního videa. Co? Možná se ptáte proč. Je to z důvodu, proč? Že jdu volat Verči a jdu jí říct, že to byla jenom sranda. Já si myslím, že ona už bude na cestě, nebo minimálně bude dost už jako připravená na tu cestu. Už je půlnoc. Verče je 13. Už dávno spí, kurva, nech jí spát. A já se bojím, co musí, mi... Musí, vole, teďko... Zítra píše písemku z přírodovědy. Vyser se na to už. Na to řekne. Každopádně byl to test s tím přátelstvím a máme tady kočku, můžete se podívat aspoň na zpestření. Je to pěkný, každopádně my teď máme trošku jiné starosti. Na takže zpestření. Já vytáčím Verčino číslo a budu se modlit, že nebude nějak moc naštvaná. Tohle jsem fakt neměl dělat. Že bude vytočená? No, Verčo? No tak hej, co dělá? Víš se mnou, tak jako... Kde jsi, mi řekl? To bylo... Tak já ti tady všude hledám. Ty jsi jako s tou, se Segrou? Tak ne, já si, ty mi řekneš, že prostě uprostřed noci. Zoubky. V lese, tak ne, zubiska. Já tam někdy čeká, než má moje Segra přijde, tak jako já už tě tady celou dobu hledám. Můžeš mi říct, tak kde jsi?
Já vím, že mě teď asi zabije, že jo, ale to byl takový jenom prank do videa. Prank? To jsem nečekal, chodím s youtuberem a opravdu jsem nečekal prank, jak by nějaký youtuber mohl udělat prank, lol. Nebo prank, to nebyl prank. Ondřej, vlčku, já si ze mě opravdu srandu. Já ti to, já tě... Jsem tady uprostřed noci v lese a ty si jako ze mě děláš srandu. No a já... Ty tohle jsou úplně normální chování, mě už ty tvoje videa vůbec, ale vůbec nezajímají. Ty jsi uprostřed lesa a já jsem v kapličce. Můžeš mi říct, co děláš v kapličce? U kapličky, no. Kamo, co to bylo? Nezajímají. Ty jsi... Kamo... Prostřed le... On něco bere. Lesa, já jsem v kapličce. Če, tohle? Tohle? Jsou, vole... Pepe Gas z YouTube. Když přijdou pobrojí na stream. Koukaj na to, jak hrajou Vladimíra, že... Měl si dvojitý Včko. Nezajímají. Ty jsi uprostřed lesa, já jsem v kapličce. Měl jsi dvojitý Včko. Čte. Můžeš mi říct, co děláš v kapličce? To jsou kokoti. U kapličky, no. Já bych ti to vysvětlil všechno, až se uvidíme. No, žádné vysvětlení nebude, protože my dlouho se uvidíme. A ty si ze mě děláš srandu? Kdo ti tohle jsou úplně normální? Ale já... Kvůli tobě stávala, volala jsem se, kde? Ne. A kvůli tobě jsem měla do lesa. Ale já jsem si nedělal srandu, to... skoro jedna ráno. Já vím, já jsem to nemyslel jako prank. Já jsem to nemyslel jako prank. A jako co, ale tak to byl takový menší prank. No, ale já to tak jako říkám, protože se mi to nechce řešit přes to, můžeme se normálně sejít. Ne, nemůžeme se sejít. Kámo, ona ho roz... Ona ho přepere, že ona ho zabije prostě. Ona ho zmlátí, kámo, holýma rukama ho rozjebe. Ahoj, Kačko. Já končím s tebou, ahoj. Ne, to jako... Ne! Ahoj. Ne! Ahoj. Ještě mělo být video s mamkou. A se Verčou. Takže se to lidi vyhrotilo víc, než jsem čekal. Já nevím, teď se jako směju, ale to jsem nemyslel takhle. Každopádně nebojte, já jí to určitě vysvětlím. A nevím, jestli se teda ještě... Ale jedav sn... Sfn... Vůbec podaří mi to vysvětlit, ale já budu doufat, že jo. Pokud byste chtěli další podobné třeba děsivé video, dejte tady na to video aspoň 5000 lajků. Pokud se vám toto video nelíbilo, tak samozřejmě můžete dát dislike, to nějak pochopím. Ale pokud se ti líbilo opravdu hodně, tak ho můžete sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr. Pokud... Mezi koho? Ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mého... Kurva! When you find an opportunity, don't miss it. Úžasné Vlček Family a to bude pro dnešní Klasika. Video už úplně všechno. Vlček s váma family, tady dneska byl Ondra Vlček a Jeptiška, ti nejděsivější tvorové na světě. Podívejte.